Vážení přátelé, byl jsem dnes pozván, abych vám ve videu vysvětlil, co je to základní princip v epidemiologii. V epidemiologii vždycky pracujeme s určitým konceptem. V něm je nějaká příčina, kterou může být infekční choroba, a je nějaký následek, který se většinou objevuje ve vnímavé populaci. V té současné epidemii COVID-19 je správný koncept ten, že příčinou všeho je COVID-19, čili infekční nemoc. A jejím následkem není její šíření ani její nemoc, ale to, co musíme sledovat, je úmrtí. Čili úmrtí na COVID-19 je následkem této choroby. A proto kdykoliv budeme dělat jakékoliv protiepidemické opatření, musíme ho vztahovat k tomu, jak nám snižuje počty úmrtí. To je základní koncept, základní ukazatel, ke kterému musíme vztahovat veškerou práci, kterou v této epidemii děláme. Děkuju. Cílem všech opatření by mělo být především snížení počtu mrtvých, kteří umírají s příznaky covidu. Bohužel se ukazuje, že ta plošná opatření vyvolávají spíš úplně něco jiného a dochází k růstu počtu mrtvých. Příznačné je, že po uzavření ekonomiky 5. října v loňském roce vzrostl extrémně počet mrtvých během jednoho dne, 3. listopadu až na 263 osob. To samé se událo potom po uzavření ekonomiky v prosinci, kdy se pohyboval ten počet mrtvých těsně pod 200 a uzavření ekonomiky v současné době ukazuje opět na nárůst mrtvých osob. Zdá se, že plošná opatření nefungují ve prospěch toho, aby ochránili životy té vnímavé populace, to znamená těch nejohroženějších, zvláště pak osob starších 65 let.